nemusí být dopilý, proč by měl být dopilý? Že bude větší show, výstup bude padat. V pořádku, já myslím, že tady střízlivého člověka stejně nenajdeme na pivních slavnostech. Jdeme na to? Tak ty slavnosti není o tom jenom se ožrát, rozumíš? 3, 2, 1, start! A jdeme na to, chceme vidět nějakou pořádnou show, minimálně, že ti ty přepravky spadnou na hlavu, ale aspoň tak, ať nevoláme sanitku. Přidej, kurva! Bez prostých slov, jo? Bez prostých. Přidej, kurňa. Tak. Nevím teda, v jakém stavu ty přepravky tomu Janáčkovi vrátíme, kolik je záloha na 1,50 korun asi, no nevím. Jako Janáček má peněz dost, on to zacvaká. Tak to je jasný, je to jedno z nejlepších piv tady u nás, na Moravě. Tak. Nezvedne. Yeah. Vzdáváš to? Chlap nikdy nic nezdává. Tak je to jasný, máme vítěze. Gratuluju, člověče, podruhé. Vyhrál, zřejmě v tom máš velkou zkušenost. Tady jsou ceny od T-Mobile a také od Budweiseru Budvar. A od Jardy asi jednotočené, jestli by to šlo. T-Mobile, ten nám pěkně rozdává trička, rozdáváme čepice, mikiny, baťohy, mobily, jak už jsme apelovali.